Aby novinek na Filmaně nebylo málo, tak jsme zavedli novou možnost velmi jednoduchého pořízení digitálních dárkových poukazů. Vybrat si můžete z variant 3 měsíce, půl roku anebo 12 měsíců. Čím další období, tím výhodnější cena. Platbu je možné uskutečnit jednak platební kartou, tak i platbou převodem. Je to tedy možnost i pro vás, kteří nechcete nebo nemůžete předplatné zaplatit kartou. Zůstává i možnost objednat dárkový poukaz tištěný, který vám pošleme poštou. V obou případech je roční poukaz nejvíce zvýhodněný. Získáte tedy 2 měsíce zdarma oproti platbě měsíčně. Věříme, že předplatné Filmany může být užitečným dárkem, který vašim blízkým dá možnost žít víru skrze filmy po několik měsíců a že si v naší nabídce filmů vybere opravdu každý. Zakoupením poukazu Filmanu podpoříte a díky tomu budeme moci fungovat, pořizovat nové filmy a dělat vám radost.